Ahoj všichni, já vás opět vítám u mého videa. Dobře, je to trošičku po delší době, já se omlouvám, ale člověk potřeboval odpočívat, Vánoce, stres, moc práce, všichni to velice dobře známe. No a já jsem prostě relaxovala a moc jsem si to užila. A teď mě tady v novém roce zase máte a jen tak se mě nezbavíte. Takže pro dnešek, jak vidíte už na mě, připravila jsem si trošičku výraznější make-up. Je to takový make-up, který můžete použít třeba na nadcházející plesovou sezonu, která bude. Takže bez dalšího zdržování jdem na to. První produkt, který dneska budu používat, je od Douglasu podkladová báze, která se jmenuje Prime & Glow. Už při jeho nanášení můžete vidět, že pleť má tendence se krásně lesknout. Což zrovna v zimním období, kdy máme všichni krásně vysušený oblečej, opravdu oceníme. Takový hezký přirozený lesk. Produkt, který chci vyzkoušet už hodně dlouhou dobu, je od Benefitu tenhle ten make-upek, je to Hello Happy. Samozřejmě já mám jenom maličkou testovací verzi, protože ne každý make-up mi sedne a teď chci vidět, jak to bude vypadat. No a začneme klasicky nanášet štětcemi, jako vždy. Myslím si, že odstín jsem trefila docela dobře, protože občas se mi stává, že některé make-upy působí světle, ale pak za nějakou chvíli na vás začnou oxidovat a je na mě zbytečně moc tmavej. Tenhle ten vypadá, že bude OK. Musím teda říct, že konzistenčně je úplně krásný, lehký, sametovej. No a působí velice přirozeně teda. To se mi líbí. To já ráda. Protože určitě máte stejný problém jako já. V zimě, jak máte suchý oblečej, tak všechny make-upy jsou vidět. Takže hydratovat, dámy a pánové, hydratovat. Já mám třeba extrémně suchý nos. Jako korektor jsem si vybrala od Revolution, protože jsem viděla na něj spoustu recenzí, byla jsem zvědavá, jaká bude konzistence. Už co se mě nejvíc líbí, je ten boží velikánský aplikátor. To je úplná pecka. Vlastně mi to spíš připomíná, kdyby to byl aplikátor někde na nějakém make-upu, ale je to korektor. Takže rychlejší aplikace. Musím říct, že ten korektor je taky super, protože jeho krycí schopnosti jsou opravdu velký. Jak vidíte, tak kruhy mizej, vrásky mizej, za chvíli vymizím i já. No a samozřejmě nesmí chybět fixace, takže berem z DMka sypkej pudr, který mám ráda, protože zanechává pleť takovou krásně sametovou, ale v zimním období extrémně nepřehánět s pudrem, jinak prostě budeme popraskaný, budeme vysušený a budeme vypadat hrozně, takže pudru opravdu jenom maličko. Spíš jenom tak jakoby na oční, pod oční okolí, pokud budeme dávat výrazný oční stíny, aby když nám to popadá, aby se to dalo krásně odstranit. A jenom na místech, kde se nám to trošičku slejzá do vrásek, ale jinak žádný extrémně velký zapudrovávání v zimě ani není třeba. Konturace, jasná volba pro mě, Zoeva a vlastně paletka na konturování, kterou jsem si strašně oblíbila. Ze dvou důvodů, a to jsou tyhle ty dva dole. Jeden je teplý odstín a jeden je studený odstín. Pro mě, já jsem bílá jako stěna neustále, celoročně, takže pro mě ten studený odstín je úplně super. Ne, že bych měla nějaký velký čelo, jo, ale ty kouty prostě člověk musí nějak opticky menšit. Jako tvářenku použiju moji oblíbenou Juvia Splays a je to odstín B. Je tahle ta krásná fialová, ale na tváři vypadá trošičku jinak, nechte se mást.
Další úplně boží produkt, na který jsem čirou náhodou narazila, když jsem nakupovala DMku, je tady ta záležitost od Rimmelu. Jmenuje se to Brow Shake a je to vlastně sypkej pudr, pigmentovaný sypkej pudr, který má takový sice trošičku bláznivý štěteček, ale pracuje se s tím úplně úžasně a hlavně rychle. Jelikož mám teď udělaný čerstvě obočí od mojí nejšikovnější Karolínky, tímto jí zdraví moje obočí, tak toho produktu moc nepotřebuju, ale normálně, když mám úplně světlý a nebo barvený, tak je to fakt jako pecka a hlavně vidíte sami, že to je úplná rychlovka. Voila! Jelikož dneska budu dělat opravdu výrazný oči, tak hlavní věc, co potřebujeme, je dobrá, měkká, černá kajalová tuška. Nedívejte se na to, jak ta linka je nepřesná, protože teď momentálně se snažím akorát tu černou, měkkou kajalovou tušku dostat co nejblíže k řasům. Následně to stejně všechno rozmažím a šrafujem, nebo vlastně dělám ze sebe takovou pandičku. To stejný uděláme na druhé straně. Důležitý je, aby nezůstávaly žádný prostory mezi tou linkou a mezi řasama, o což se teď já momentálně tady snažím. A trošku se mi to i daří. Ve vnitřní lince oka uděláme linku a půjdete až do řas. To, jestli se vám někde něco obrazí, na to se vykašlete, protože teď vezmeme štětec a všechno to stejně rozmažeme. Za pomocí čistého štětce já takhle krásně ten černý stín rozmažu. Tím, že to krásně měkká tuška, tak bude rozmazávat úplně sama. Jo, nemusíte nějak extrémně tlačit na ten štětec, bude to úplně krásně rozmazat a udělá vám to ten nádherný kouřový efekt. Ale tím my nekončíme. No a když máme rozmazáno, tak vezmeme černý stín. Já jsem si vybrala černý stín opět z paletky Petri Lovely Hair, protože spousta z vás se mě právě ptalo, jestli ukážu ještě v dalším videu paletku Petri Lovely Hair a trošičku jinačí líčení, takže dneska tomu líčení dáme pořádný grády a uděláme černý kouřovky, jak už jsem říkala. Takže bereme černou z její paletky, tadyhle tu hezkou matnou a je to All Black Everything. Jelikož mám hodně zapadlý oči, nejradši nanáším takhle tmavé barvy a jakoby plochým štětcem. Díky tomu se vlastně dostanu k tomu, že mi to tolik nepopadá vlastně pod oči a následně tomu, že bych to musela nějakým způsobem stírat, ať kapesníčkama nebo vlhčenýma ubrouskama, protože jakmile to začnete stírat, začnete být modrý, zelený, panika, ženský, jsme všichni stejný, známe to. Poté použijeme na rozblendění trošičku silnější štětec, něco takového. To je ten, kterým jsem vlastně rozmazávala tu měkkou tušku. A rozblendím stín. Tady už se dostáváme k tomu, že vidíte opravdu ten kouřový efekt toho líčení. Pro ty z vás, co by chtěli vyzkoušet černý kouřový líčení, by klidně mohli teď v tomto momentě přestat, dát si jenom řasenku a rtinku a mohli být do světa. Ale my to kouřový černý líčení můžeme ještě trošičku víc oživit. Samozřejmě sáhnu znova do paletky od Petri Lovely Hair a vybrala jsem si tuhletu hnědou, což je Pretty Please. No a když máme hnědou hotovou, tak jako takovou třešničku na dortu, tam za pomocí prstu naneseme odstín, který se jmenuje
Queen Bee. No a to je veškerý čarování s paletkou od Petry Lovelyher. Já si jdu umýt ruce a jdeme na řasenku. Jako řasenku jsem si pro dnešek vybrala od Douglasu. Je to Expection Ice 5 v 1 plus volume. Tak uvidíme, no, co umí. Já nikdy nechápu, proč mají na těch řasenkách napsáno 4 v 1, 5 v 1, 10 v 1. Jako kurně, prostě je to řasenka. Ale? Wow, jako musím říct, že tato řasenka je opravdu boží. Normálně ten efekt, jak kdybych měla umělý řasy. Nevím, jestli to vidíte i vy, ale pro mě super efekt. No a na projasnění obličeje, což já absolutně miluji, projasňování obličeje a rtu a nosu, použiju opět paletku od Zoevy a to tenhle ten krásný zlatý stín, hele. Jsem to trošku přestřelila. Taký zlatý nádech. Kurně. No, taká zlatonka. Můžeme to vlastně i třeba propojit lehce. Můžeme dát do vnitřního koutku oka. Jenom čistě jako takovou tečku. Takové projasnění. Takovou třešničku na dortu. No a když máme večerní líčení, což znamená, že vyrazíme někam ven, že si budeme dávat nějaký koktejly, nebo budeme jíst, pít, bavit se, tak chceme, aby nám rtěnka vydržela co nejdýl. A já jsem sáhla po téhleté od Essence Beauty, kterou mám absolutně ráda, protože můžu jíst, pít a zůstaneme na těch rtech. A je to odstín 2. Nevím jak vy, ale já když si dělám hodně výrazný oči, tak nemám ráda, když je výrazná i rtěnka. Proto jsem pro dnešek zvolila spíš takovou jako nude, make-upový odstín, v tom se prostě cítím úplně nejlíp. Jak vidíte, tak paletka Petry Lovelyher společně s Revolution je opravdu všestranná. Můžete si udělat jak krásný lehký make-up, tak i něco výraznějšího, co jsem vám vlastně dneska ukázala, co můžete krásně nosit třeba teďko nastává plesová sezóna, nebo vlastně kamkoliv. Absolutně kamkoliv. Jak vidíte, meze v make-upu se nekladou, takže doufám, že oskoušíte, že mi dáte vědět, jak jste oskoušeli. Tady na YouTube budou do komentářů, budu strašně ráda, hrozně ráda si je přečtu. No a to je pro dnešek asi úplně všechno. Mějte se krásně a budu se na vás těšit u dalšího videa. Pa!